Krásný večer v nepěkných časech, vážení a milí přátelé. Vítejte u pořadu speciál Studia Lípa Praha Svobodného rádia, který bude dnes věnován závažnému tématu. COVID-19 osvětlil nejtemnější agendu DARPA. Tak zní titulek článku, který vyšel na Zvědavci 31. října, nějak jsem ho přehlédla, anebo možná, že tam byl zveřejněn později, to je celkem jedno. A ten článek je rozdělen do dvou částí. Já uvidím, na jak dlouho nám to vyjde dnes, jestli stihneme obě dvě části najednou, nebo jestli to také rozdělíme do dvou dílů. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a nezbývá nám, než se do toho pustit. Autorem článku je Whitney Webb, alespoň takto je to zde uvedeno. Technologie vyvinuté kontroverzní agenturou amerického ministerstva obrany DARPA nabraly díky současné koronavirové krizi čerstvý vítr do plachet. Jen málo pozornosti je však věnováno postranním motivům Organizace pro vývoj uvedených technologií, jejich potenciálnímu vojenskému využití i nezamýšleným důsledkům. V lednu, dlouho předtím, než měla koronavirová krize vyústit v uzavření společnosti, karantény i ekonomický úpadek v USA i jinde ve světě, americké zpravodajské společenství ve spolupráci s Pentagonem a Národní bezpečnostní radou National Security Council, NSC, ano, dobře jsem to řekla, tedy to je česky, NSC je to anglicky, vytvořilo dodnes utajené plány pro reakci proti bezprostředně hrozící pandemii. Později se objevila nařčení, že rozvědky civilní i vojenské o vysoce pravděpodobné pandemii v USA věděli už loni v listopadu a dost možná ještě dříve. Díky této předběžné informaci a mnoha simulacím, kterých bylo v USA během posledního roku podniknuto pro scénář globální virové pandemie přinejmenším 6 různého rozsahu, se tedy vnucuje otázka, proč vláda nejednala ani se nepřipravila, jestliže jak možnost globální pandemie i nedostatky v reakci na ni byly předem známy? Jakkoliv se mainstreamová média povětšinou spokojila s vysvětleními z kategorie v uvozovkách neschopnost, je jistě na místě zabývat se možností, že krize dostala ke svému rozvoji prostor záměrně. Proč by měla zpravodajská komunita nebo kterákoliv jiná část americké vlády vědomě umožnit rozpoutání takovéto masivní krize? Odpověď se při pohledu do dějin přímo nabízí. Americká vláda i jiné krizí s oblibou využívala k zavádění opatření, která by za normálních okolností veřejnost odmítla, od cenzury tisku až k budování systémů plošného sledování obyvatel. A přestože reakce vlády na útoky z 11. září, jako bylo přijetí takzvaného vlasteneckého zákona, Patriot Act, zůstává většině Američanů v paměti asi nejživěji snahy vládnoucí třídy zastavit vlnu v uvozovkách nebezpečné novinařiny a sledovat obyvatelstvo se datují až do dob první světové války. Většina těchto kroků, ať už jde o vlastenecký zákon po 11. září nebo sítě v uvozovkách špionů mezi civilisty za první světové války, sice příliš velkou službu při ochraně vlasti nevykonaly. Vyústily však ke zvýšené míře sledování a kontroly, jež přetrvaly i dlouho po skončení krize, která jejich vznik podnítila.
Nahlédneme-li na současné události touto historickou optikou, shledáme, že dlouhodobá agenda stále intenzivnějšího masového sledování obyvatelstva a cenzury médií zavála v chaosu koronavirové pandemie čerstvý vítr do plachet. Přesto je tato krize jedinečná v tom smyslu, že podpořila také novější vzájemně se doplňující agendu, která by v případě svého dovršení učinila v podstatě všechny dosavadní snahy vlád na poli kontroly a podmanění svého obyvatelstva překonanými. Podtitulek: Dystopie s kódovým označením DARPA. Agentura Ministerstva obrany pro pokročilé výzkumné projekty Defense Advanced Research Projects Agency DARPA dlouhá léta zůstávala mimo zorné pole většiny Američanů, jelikož masmédia se jejími výzkumnými projekty zabývají jen zřídka kdy. A když už, tak zpravidla v duchu, že uvádí vědecko-fantastické filmy do skutečného života. To bylo v uvozovkách. Některé novější události však do této pozitivní mediální image DARPA, která se stylizuje do majáku vědeckého v uvozovkách pokroku, který v uvozovkách změnil svět k lepšímu, vnášejí značné pochybnosti. Tak například v roce 2018 skupina evropských vědců označila program DARPA v uvozovkách hmyzí spojenci Insect Allies za vývoj dystopické biologické zbraně. Hmyz by dokázal do rostlin vložit geneticky modifikované viry, které by napadaly a zdevastovaly potravinové zdroje nepřátelské země. Představitelé DARPA samozřejmě namítali, že tento hmyz hodlají využít ke genetické modifikaci rostlin za účelem v uvozovkách ochrany zásobování potravinami, bez ohledu na obhajoby DARPA, že se jedná o výlučně v uvozovkách obranný program. Je asi každému jasné, že takováto technologie může být užita mnoha různými způsoby, podle přání svého uživatele. Byť se největší mediální pozornosti povětšinou těší futuristicky působící zbraně z dílny DARPA, agentura se dlouhodobě šťourá v biologii nejen rostlin, ale také lidí. DARPA s rozpočtem kolem 3 miliard dolarů ročně své ambice realizuje různými způsoby, z velké části pod záštitou nové divize agentury Úřadu pro biotechnologie, BTO, vytvořeného v roce 2014. V poslední době četné projekty DARPA z oblasti lidské biologie a biotechnologie jejího BTO požívají masivní vlny pozitivního PR v důsledku koronavirové krize, když některé články dokonce neváhají naznačovat, že agentura dost možná přišla s naší největší nadějí na zastavení COVID-19. Většina z těchto technologií, které se díky epidemii COVID-19 nyní těší přízni masmédií, vznikla už před několika lety. Patří mezi ně DARPA financované programy k výrobě DNA i RNA vakcín, tedy třídy vakcín, které v USA dosud nikdy nebyly schváleny pro použití na lidech. Ty pracují na bázi injekce cizího genetického materiálu do lidského organismu. Právě tento druh vakcín, které nyní vyrábějí společnosti spolupracující s DARPA, budí u miliardáře v uvozovkách filantropa a bojovníka za globální zdraví Billa Gatese podle jeho vlastních slov největší očekávání v porovnání s ostatními kandidáty na vakcínu proti koronaviru. Mnohé klíčové informace o vlastnostech těchto vakcín i dalších v uvozovkách zdravotnických iniciativách DARPA se v těchto pochvalných článcích neobjevily, nejspíš proto, že poodhalují tu zřejmě nejtemnější agendu stínové agentury. Podtitulek: Lidské nanoplatformy.
V roce 2006 DARPA oznámila zřízení svého programu Predikce zdravotního stavu, PhD nebo PhD. Jehož cílem bylo ještě před nástupem příznaků spolehlivě určit, zda se u člověka rozvine infekční onemocnění. Tvůrci programu toho chtěli docílit identifikací změn v základním stavu zdraví daného člověka prostřednictvím četného monitorování se zvláštním důrazem na virové patogeny horních dýchacích cest. O několik let později, v roce 2010, na DARPA napojení badatelé z Dukeovy univerzity vytvořili základ pro rozvoj tohoto nástroje, který genetickou analýzou vzorků krve dokáže určit, je-li člověk nakažen virem ještě před rozvojem symptomů. Podle zpráv z té doby měly být tyto v uvozovkách preventivní diagnózy zanášeny do v uvozovkách celostátní online chřipkové mapy, dostupné i na chytrých telefonech. Po oznámení zřízení BTO v roce 2014 vznikl mimo jiné program Lidské nanoplatformy. Jeho diagnostická sekce, označovaná jako IVN-DX, se věnuje zkoumání technologií využívajících implantovatelných nanoplatform z biokompatibilních netoxických materiálů, které in vivo vyhledávají malé i větší biologicky významné molekuly, provádí mnohočetnou detekci klinicky relevantních koncentrací analytů a zkoumají nanoplatformy zvnějšku bez využití implantované elektroniky ke komunikaci. Dřívější zprávy o programu ho popisují jako vývoj typu nanočástic schopných detekce a léčby nemocí a infekcí zevnitř. Technologie pracuje s implantovatelnými nanočásticemi, citlivými na specifické biologicky významné molekuly. DARPA prostřednictvím programu IVN mezitím začala financovat také výrobu měkkých pružných hydrogelů, které se injekčně aplikují přímo pod kůži, aby zde provedli monitoring zdravotního stavu a které se synchronizují s aplikací v telefonu, takže je možné poznatků o zdraví okamžitě využít. Tento produkt v současnosti nabízí na trhu další společnost z Luna DARPA jménem Profusa. Ta získala od DARPY v posledních letech mnohamilionové granty, ujišťuje však, že informace získané prostřednictvím těchto biosenzorů budou v uvozovkách sdíleny bezpečně a přístupné zůstanou jen v uvozovkách jednotlivcům, lékařům a praktickým lékařům. Stávající tlak na celostátní systém v uvozovkách trasování kontaktů na základě osobních zdravotních dat občanů však toto sdílení dat dost možná rozšíří, což velice příhodně zapadá do dlouhodobých ambic DARPA vytvořit celostátní webovou databázi preventivních diagnóz. Za Profusa stojí mimo jiné i společnost Google. Ve správní radě firmy je Joan Brediová, která působí ve vysokých manažerských funkcích Google Search Services. V současnosti Global Product Partnerships, již od roku 1999 působí ve všech těch příšerných funkcích. Intenzivně zapojená do mnoha iniciativ plošného sledování obyvatel zahaleného do hávu v uvozovkách trasování kontaktů. V dozorčí radě Profusa sedí také někdejší vůdce senátní většiny William Frist. Profusa nebo Profusa, nevím jak to čtou, spolupracuje i s Národním zdravotním ústavem. Společnost se z velké části překrývá s diagnostickou společností
Sepejt. Ve správní radě Profusa jsou dva spoluzakladatelé Sepejt, Bill McMillan a Tom Gatchell, která si nedávno zajistila schválení svých rychlých testů na koronavirus od Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv a v minulosti získala lukrativní vládní zakázku na detekování stop antraxu v poštovních zásilkách. Od letošního března pak Profusa dostává financování od DARPA s cílem ověřit, zda nitrotělní biosenzory dokáží předpovědět budoucí pandemie, včetně nyní. Aha, článek vznikl v květnu 2020, tak proto. Čili včetně nyní obecně předpovídané druhé vlny, což bylo tenkrát, nyní a my to žijeme teď. Takže ještě jednou, od letošního března pak Profusa dostává financování od DARPA s cílem ověřit, zda nitrotělní biosenzory dokáží předpovědět budoucí pandemie, včetně té tehdy předpovídané druhé vlny COVID-19 a identifikovat nakažené až 3 týdny předtím, než by se u nich jinak projevily symptomy. Společnost očekává získání schválení FDA počátkem příštího roku, tedy přibližně v čase, kdy se očekává zpřístupnění vakcíny širší veřejnosti. Tedy vážení přátelé, to je strašné. Oni nám budou tvrdit třeba, že budeme nemocní za 3 týdny a proto musíme absolvovat tu a tu léčbu nebo karanténu nebo vakcínu nebo prostě cokoliv. To je opravdu šílené už, co se děje. Podtitulek Dílny života. To je v úvozovkách ty dílny života. Další dlouhodobější program DARPA, nyní pod dohledem BTO, vešel ve známost jako dílny života. Podle webu DARPA směřuje k snadno přizpůsobitelné, rozšiřitelné a on-demand, čili asi na požádání, produkci syntetických molekul naprogramováním základních metabolických procesů biologických systémů tak, aby generovaly ohromné množství jinak nepřístupných komplexních molekul. DARPA pomocí dílen života mění syntetickou biovýrobu na plánované inženýrství, využitelné k celé řadě národně bezpečnostních cílů. Mezi výzkumnými projekty programu nalezneme třeba vytvoření v uvozovkách umělého života, včetně vytvoření umělého genetického materiálu, umělých chromozomů, úplně nových organismů nebo přidání nových schopností lidským bytostem prostřednictvím umělého genetického materiálu, to jest genetická modifikace lidí, vložením synteticky vytvořeného genetického materiálu. To je obzvláště znepokojivé, byť nic z uvedeného upřímně nelze brát na lehkou váhu, jelikož DARPA pracuje také na projektu pokročilé nástroje pro genetické inženýrství u savců, který se navzdory savcům ve svém názvu soustředí výhradně na vylepšení užitnosti umělých lidských chromozomů, jež DARPA popisuje jako základní nástroj při vývoji pokročilé léčby, vakcín a diagnostiky buněk. A jakkoliv se výzkumné studie obvykle soustředí na umělé lidské chromozomy, co by revoluční milník při vývoji medicíny, často jsou propagovány jako možný způsob v uvozovkách vylepšování lidí nepřirozenými vlastnostmi, včetně zastavení stárnutí nebo posílení kognice. DARPA se angažuje také ve výzkumech, kde se tyto metody užívají k vytvoření v uvozovkách supervojáků.
kteří se obejdou beze spánku i pravidelných jídel, ví se také o programu na vývoj metabolicky dominantních bojovníků. Zprávy o těchto programech se zmiňují také o jiných, nanejvýš znepokojivých užitích těchto technologií, genetických zbraních, schopných podkopat DNA a tak u lidí oslabit myšlení i fyzické funkce. Další možná aplikace, již se DARPA aktivně zabývá, spadá do programu Biodesign. Ten zkoumá možnosti syntetických organismů, vytvářených jako nesmrtelné, ovšem programované se smrtícím vypínačem. Jenž tento umělý, ovšem organický organismus umožňuje kdykoliv vypnout. Někteří spekulují, že výzkum směřující tímto směrem by časem mohl otevřít dveře až ke vzniku lidských replikantů, vyráběných pro boj ve válce i další účely, jak je to spodobněno třeba ve filmu Blade Runner. Tyto genetické smrtící vypínače by se však daly vložit i do živých lidí za pomoci umělých chromozomů, které mohou život uměle prodloužit, ale také jej náhle utnout. V roce 2017 bylo odhaleno, že DARPA investovala $100 milionů do výzkumu genetické databáze, jež mimo jiné zahrnuje využití genetických modifikací k vyhlazení celých populací. Z toho důvodu se o ní také někdy hovoří jako o technologii genetického vyhubení. Jiné experimenty DARPA zahrnují užití geneticky upravených virů, schopných vpravit genetický materiál do lidských buněk, konkrétně neuronů v mozku, a tak vylepšit, v uvozovkách vylepšit, chemickou rovnováhu lidského mozku. Při jednom z výzkumů zaštítěném DARPA tak například vědci modifikovali mozkové buňky tak, aby vyprodukovali dva nové proteiny, z nichž jeden umožňuje snadno rozpoznat mozkovou aktivitu vnějšími prostředky a druhý zas dovoluje v uvozovkách magnetickým nanočásticím navozovat v pacientově mysli zvuky nebo obrazy. Podtitulek: v uvozovkách nechirurgická, neinvazivní neurotechnologie nové generace. Ale manipulace s chemickou rovnováhou i fungováním mozku na buněčné úrovni je pouze jednou z celé řady iniciativ DARPA, jež si vytyčili za cíl proměnit lidské myšlení a vnímání reality. DARPA už v roce 2002 přiznala práci na vytvoření rozhraní mozek pomlčka stroj lomeno počítač. BMI, Brain Machine Interface. Jakkoliv mělo nejprve jít o bezdrátový mozkový modem pro volně se pohybující krysu, který by umožnil na dálku ovládat pohyb hlodavce, DARPA se nijak zvláště netajila ambicemi využít časem toto vylepšení mozku i u lidí, umožnit vojákům dorozumívat se myšlenkami nebo na dálku ovládat lidské bytosti, údajně jen ty na straně protivníka. Tento projekt v posledních letech výrazně pokročil. U mnohých vědců na poli bezpečnosti však vyvolává značné obavy. V roce 2008 například vědecký kolektiv varoval, že ovládání na dálku nebo kontrola lidské bytosti by se snadno mohla obrátit proti svému tvůrci, pokud by se protivníkovi podařilo získat přístup k implantované technologii a tím v uvozovkách hacknout mozek takto vybaveného člověka.
a vyjádřili znepokojení také nad obecnějšími etickými aspekty podobných technologií. V roce 2011 se začalo pracovat na mozkových implantátech pro lidské vojáky, oficiálně za účelem léčby neurologického poškození u veteránů, a tyto implantáty se experimentálně testují na lidských dobrovolnících přinejmenším od roku 2015. DARPA námitky jako ty výše odkazované pravidelně odmítá s tím, že na její kontroverzní projekty striktně dohlíží interní etičtí experti. Zde je ovšem na místě podívat se na postoj vedení DARPA k těmto etickým problémům, právě oni totiž mají poslední slovo. V roce 2015 tak například Michael Goldblatt, tehdejší ředitel Úřadu obranných věd DARPA, která dohlíží na větší část programu agentury na vývoj supervojáků, řekl novinářce Annie Jacobsové, že nevidí rozdíl mezi čipem v mozku, který by dokázal pomoci kontrolovat vaše myšlenky, a kochleárním implantátem, který pomáhá hluchým slyšet. Po naléhání žurnalistky ohledně nezamýšlených důsledků takovéto technologie Goldblatt odvětil, že nezamýšlené důsledky se mohou objevit u čehokoliv. Dodejme také, že technologie vyvíjené v programech DARPA od genetického inženýrství u lidí po rozhraní mozek, stroj nebo počítač zhusta bývají veřejnosti v uvozovkách prodávány jako pozitivní revoluce v lidském zdraví. Pro agenturu je ovšem toto využití na stejné úrovni jako jiná, mnohem více dystopická a popravdě řečeno hrůzy plná užití jako kontrola myšlenek. Stejně tomu bylo i u BMI, propagovaných jako nástroj k posílení tělesných funkcí veteránů s poraněním nervové soustavy nebo posttraumatickou stresovou poruchou. Nebo k tomu umožnit lidem s amputovanými končetinami ovládat vyspělá protetika. A byť se v těchto případech skutečně jedná o zásadní kroky medicíny vpřed, vedení DARPA bez nějakého studu deklarovalo, že z jejich hlediska neexistují zásadní rozdíly mezi medicínským využitím BMI a jejich aplikací pro získání téměř úplné vlády nad člověkem, v uvozovkách usměrňováním jeho myšlenek a dokonce i pohybů. Takovéto otevřené přiznání vedení DARPA vyvolává otázky stran stávajících programů rozhraní mozek, stroj, počítač i jejich uváděných cílů. Tak patří ku příkladu mezi jeden z cílů programu DARPA nechirurgická neinvazivní neurotechnologie nové generace. Využití neinvazivního nebo jen minimálně invazivního rozhraní mozek, stroj, počítač ke čtení a psaní přímo v mozku. Podle jedné z nedávných zpráv o programu N3, to je ta nechirurgická neinvazivní neurotechnologie nové generace, tak proto 3N. Takže podle jedné z nedávných zpráv o programu N3, tedy ve skutečnosti je to N na třetí, alespoň tak to je to tady uvedeno, patří mezi takovéto v uvozovkách minimálně invazivní technologie. Injekční aplikace viru vybaveného senzory citlivými na světlo nebo jinými chemickými, biotechnologickými nebo samoreplikujícími se nanoboty, schopnými dosáhnout jednotlivé neurony a ovládat jejich činnost nezávisle bez narušení citlivé tkáně. Navrhované užití těchto technologií nebylo dosud přesně specifikováno, ale jak prokázaly pokusy na zvířatech, kontrola aktivity jednotlivých neuronů v mnoha bodech je dostatečná k naprogramování umělých vzpomínek.
závorce na strach, touhu i zážitky přímo do mozku. Přestože údajně cíle N na třetí souvisejí s vytvořením zbraní ovládaných myšlenkou, jež reagují na pouhou vojákovu myšlenku, panují i zde obavy z obousměrnosti technologie, to znamená snah ovládat a programovat myšlení vojáků, místo aby to bylo naopak. Takovým směrem se program dost možná vyvíjí výrazněji, než DARPA otevřeně přiznává. Ostatně i oficiální vojenské dokumenty jasně říkají, že konečným cílem Pentagonu v podstatě je nahradit lidské bojovníky vzájemně propojenými roboty, obdařenými sebeuvědoměním, kteří budou schopni plánovat a provádět vojenské operace proti cílům zvoleným systémy umělé inteligence. Tyto zbraňové systémy nepříliš vzdálené budoucnosti jakoby neponechávaly příliš prostoru pro lidi, a to ani ty schopné v uvozovkách ovládat zbraně pouhou myšlenkou. Futurističtí vojenští plánovači tak zřejmě vidí vojáky vybavené BMI jako v uvozovkách zbraň napojenou na tentýž systém, řízený umělou inteligencí. Nezapomínejme také, že se DARPA přinejmenším od roku 2013 snaží vytvořit také v uvozovkách umělý lidský mozek. Krom toho ale dostupné zprávy naznačují, že obousměrné technologie vyvíjeného BMI budou umět také zastřít emocionální vnímání vojáků. Oslabením prožívání emocionální viny spojené s válčením, což by vytvořilo řadu nebezpečných precedentů a téměř jistě vedlo k ostrému vzestupu spáchaných válečných zločinů. Pochopitelně se jedná pouze o veřejně přiznané potenciální vojenské využití technologie, jakmile se přesune i do civilní sféry, jak už k tomu u inovací DARPA v minulosti došlo, bude dálkové ovládání, kontrola myšlenek a nebo programování myšlenek i vzpomínek víc než pravděpodobně zneužito vládami, korporacemi a dalšími mocenskými hráči v USA i ve světě za účelem dalšího posílení kontroly. Vstup technologie BMI do civilní oblasti není nijak daleko. Mnozí vysoce postavení činitelé DARPA i výzkumníci se zkušenostmi s N na třetí a dalších programů pracujících s BMI přešli do Berily, partnerství Google s GlaxoSmithKline, Neuralink, Elona Muska a projektu Facebook F8, které spolu soupeří v co nejrychlejším uvedení v uvozovkách neuromodulačních zařízení a BMI na trh. Tak vážení přátelé, já si myslím, že toto nám bohatě stačí pro dnešek, druhou část toho, co DARPA provádí, si přečteme příště. Jinak je jasné, že když se ví o tom, o těch programech, které jsme právě jmenovali, takže jsou mnohem víc ještě vpředu, než to, co momentálně se dostalo ven od nich. Je to samozřejmě hrůzné a jediné, co z toho vyplývá, je opravdu nenechat absolutně nic do sebe vpravit. Za chvíli se člověk bude bát i jít do nemocnice, protože vůbec nebude vědět, nebo i k lékaři, protože vůbec nebude vědět, stejně jako to nebude vědět třeba ani ten doktor. Teď dnes už lékaři nevědí kloudně, co je ve vakcínách, respektive mají to někde napsané, ale kdyby tam bylo cokoliv jiného nebo dalšího, tak nemají absolutně šanci to zjistit. Takže opravdu není daleko doba, kdy pro lidi, kteří nechtějí ze sebe nechat udělat pokusné
králíky, tak přestane být klasická medicína vůbec přijatelnou pro jakékoliv léčení a budeme se zase léčit bylinkami a úplně nejlépe nebo nejvíce se budeme snažit o to, abychom vůbec neonemocněli. Ta doba je fakticky šílená. A skutečně pokud se lidé nezmění od základu, drtivá většina lidí, tak jak o tom píše koncepce sociální bezpečnosti, nebo jak se o tom píše v koncepci sociální bezpečnosti, nebo možná ještě lepší slovo je vysvětluje, tak při těchto technologiích, jaké jsou dnes a jaké mohou být do budoucna, život na planetě Zemi bude naprosto nesnesitelný. Jedině ruská lidská koncepce, ale změna drtivé většiny lidí, protože pokud se z lidí nestanou lidé, tak zneužívání kdykoliv, čehokoliv některými jedinci bude stále hrozit. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji pěkný večer. Za chvilku následuje vlastenecké čtení, poslední díl. Tak si to nenechte ujít.